Je plnoletý, i když je mu teprve 16 let. Soud tak rozhodl vůbec poprvé v historii. A to v případě Jakuba Čecha, aktivisty známého svým bojem proti byrokracii. A proč se Jakub vůbec chtěl stát dříve dospělým? Úředníci mu kvůli jeho nízkému věku někdy nechtěli poskytovat informace. Mimochodem, Jakub našel chybu i v rozhodnutí soudkyně. Jakub Čech teď zřejmě bude mnohem větším postrachem úředníků. Už o svých 14 let se zajímá o dění kolem města. Napadl špatně vypsané petice nebo zákaznickou kartu České pošty. Teď je ve svých 16 letech plnoletým. Soud rozhodl včera tak, že mi tu svéprávnost přiznal. Nebyl by to Jakub, aby nevyškolil i soudkyni. Ta ve svém rozhodnutí udělala chybu. Proto splnoletnění trvalo půl roku. Okresní soud mi tam ustanovil opatrovníka. Magistrát města Prostějova. To byla taková ironie osudu. No. A magistrát se proti tomu odvolal, že nesouhlasí s tím, aby mi dělal opatrovníka, protože to zákon vlastně tohle povinnost nedává, tak jsem se k tomu připojil, protože to bylo prostě pochybení tam soudní úřednice. Jakub Čech bude moci zastupovat organizace ve správním řízení, bude moci si založit například datovou schránku, ale rovněž je třeba zdůraznit, že se zvyšuje jeho odpovědnost za jeho jednání. Tentokrát může i on přímo čelit různým žalobám. V Česku ročně soudy splnoletní kolem 20 lidí. Dřív to šlo jenom kvůli svatbě. To ale změnil nový občanský zákoník v roce 2014. Tomáš Petržela a Filipa Šebová, Prima FTV.